Dobrý večer, vítejte na pravidelné pozápasové tiskové konferenci. Vždy má nejdříve slovo trenér hostů, tak já poprosím pana Malíka o jeho krátké hodnocení zápasu. Tak my samozřejmě nejsme šťastní, že jsme prohráli, ale na druhou stranu musím říct, že na to, že jsme hráli s jedním z nejlepších mužstev, které teďka momentálně jsou v první lize, tak jsme odehráli velice kvalitní utkání, v kterém rozhodli detaily, které v přesilovkách prostě měli lepší domácí a kdyby my jsme využili ty přesilovky, tak si myslím, že možná na bod jsme si mohli šáhnout a byli bychom spokojeni. Díky, tohle stavění a jeho hodnocení. My jsme hráči nabádali, aby se co nejrychleji dostali do zápasu, krátké střídání, hodně fyzického kontaktu, ale nic z toho tam nebylo. Nakonec jste vedli 1-0. Díky dvěma přesilovkám jsme šli do vedení a přesto musím povědět, že s těma přesilovkama spokojení nejsme. A nakonec v tom závěru tam to Tomáš Nouza rozhodl do prázdné. Takže spokojenost podává ze hru už není. Díky. Teď je prostor pro vaše dotazy, pokud někdo má. Můžeme pana Staveňo, obránce Michal, jste ho stáhnul po první třetině, jestli to bylo z výkonnostní důvodu nebo jestli... Trošičku se nám zdálo, že tu atmosféru tady doma nezvládal. Venku ten zápas tady není odehrál velice solidně, dneska to bylo slabší. Máme tam Janka Buku, Lukáše Zíba nechystané, tak jsme dali aspoň toho Janka do hry. A Štěpán Řebej, jestli jste byli spokojeni, jestli splnil to, co jste čekali, když přišel? Má za sebou, jde na půl tréninku, teprve budeme zabudovávat do sestavy, uvidíme, s kým to nejvíce sedne, takže na to si necháme nějaký prostor. Poslední Bobožo, jak to na to, ten odehrál? No, zase to jeho rameno, uvidíme doktor, co nám to napoví. Díky. Ještě nějaký dotaz? Nikdo mu takový.